Thank you very much. Děkuji vám velice. I told you as we go on it gets worse. Já jsem včera varoval, že jak budeme pokračovat v těch přednáškách, že bude hůř. So now it's still okay, but it's going to get worse. Teď to je ještě v pořádku, ale velice brzo se to zhorší. We're going to talk today about the great controversy. Protože dnes večer budeme hovořit o velkém sporu věků. Actually all we're going to do is we're going to have a look at Revelation chapter 12. V podstatě ale stihneme pouze se podívat nějak blíže na knihu Zjevení na 12. kapitolu. Because the big chapters start with chapter 12, 13, 14, 15, 16 to 17. Protože ten celý úsek začíná tady 12. kapitolu a pokračuje až do kapitoly 17. a dál. That's sort of the heart of the book of Revelation. To je v podstatě takové doslova srdce knihy Zjevení. Because the book of Revelation is written like a chiasm. Protože kniha Zjevení je napsána vlastně jako sekvence. The first half is the historic half. První část je historická. The second half is the eschatological half. Druhá část je takzvaně eschatologická, tedy zabývá se posledními událostmi. Which means the first half deals with history as it unfolded. Tedy první část se zabývá historií tak, jak probíhala. The second half deals with events as they unfold in the end times. A druhá část se zabývá věcmi tak, jak se mají odehrát. And the middle of the book is the great clash, the great climax. A uprostřed té knihy je popsán ten velký souboj. So today we just the first lecture we just set the stage. Tedy v té první přednášce dnes večer si v podstatě jenom postavíme jeviště, seznámíme se se scénou. And in the second one we'll look at the actual events as they are unfolding. A v druhé přednášce se budeme už zabývat trochu těmi samotnými událostmi, které se mají na té scéně odehrát. And then we'll go into the heavier portions of the book. A potom se dostaneme k té těžší látce. Now, the book of Revelation was given to John. Zjevení jako takové bylo zjeveno Janovi. And he was in exile on the island of Patmos. A v té době se nacházel v exilu na ostrově Patmos. So God doesn't bypass his aged workers. Pán Bůh vždycky počítá se svými pracovníky. And on, in contrast, he told us exactly what will happen in the times that we are living. A přestože by nemusel, tak nám vždycky odhaluje předem, co se stane v budoucnosti. So the book of Revelation is there to protect us against end-time delusions. Kniha Zjevení nám byla dána jako ochrana před podvody v době konce. There are people who say it's a closed book, we cannot understand. Někteří tvrdí, ta kniha ta je uzamčená a není možné ji rozumět. Then how can it be called Revelation, which means to unfold and to make clear? Ta kniha se jmenuje Zjevení, odhalení, otevření. Many people say don't bother to read it. Někteří říkají, víš co, netrap se, vůbec se tím nezabývej, nečti to. It's not for us to understand. Protože ta kniha stejně není pro nás. But the opening sentence is blessed is he who readeth the words of this prophecy. Ale první slova, can understand. První slova té knihy říkají, že je požehnaný ten, kdo čte slova této knihy. So the book of Revelation is the great battle between good and evil. Kniha Zjevení přibližuje velký souboj mezi dobrem a zlem. And the broad outlines of the struggle we will look at now in Revelation chapter 12. A odhaluje nám, přibližuje nám celý ten konflikt, kterým se teď budeme zabývat. So let's just backtrack a little bit and go back to the beginning of time. Podívejme se velice stručně na začátek celého příběhu. Where God had created man in his image. Pán Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. And he created the male and female. A stvořil člověka jako muže a ženu. Did you know that male female is the biggest headache for the evolutionary paradigm? Víte o tom, že muž a žena to je největší kámen úrazu evolučního učení? Because there's no way that you can explain in evolutionary terms how male female developed. Nemůžete evolučně vysvětlit, jak a proč se vyvinul muž a žena. Because not only did the genes of the male and the female have to develop separately for their sexes,
develop separately for the two sexes. Protože genofond muže a ženy je rozdílný pro jednotlivá pohlaví. But all the anatomical differences had to also develop separately. Ale i ty různé anatomické odlišnosti se musely vyvinout odděleně. And it would have to happen by chance. A to by se všechno muselo zvládnout náhodou. Now it's hard to believe some things that but to believe that a woman came about by chance, that is stretching it. Je velmi, velmi těžké věřit, že tohle to všechno se stalo náhodou. So God said, let us make them in our image and let's give them dominion. Pán Bůh řekl, učiníme člověka k našemu obrazu. And he told them to be fruitful and to multiply. A člověk se měl množit a měl ovládnout zemi, and to subdue the earth. Měl ji spravovat. So this is actually quite an amazing thing that God did. To je úžasná věc, kterou Pán Bůh udělal. Because to which of the angels did he ever say be fruitful and multiply? To which of the angels had he Protože, ever said it? Položme si otázku, komu z andělů bylo řečeno ploďte se a množte se? To none of them? Nikomu. To which of the angels had he ever said have dominion? Komu z andělů Bůh řekl vládni nebo spravuj? None of them? Nikomu. So here was a very special order of being that was being created. Tady byl vytvořen velmi zvláštní řád. Unlike any other being. Řád, který je naprosto odlišný od všeho ostatního. And the fallen angel must have looked at this and he must have freaked. Padlí anděle se na to dívali a muselo je to přivádět k šílenství. Because he didn't have dominion. Protože žádnou nadvládu neměli. He didn't partake in the creative acts of God. Neměli žádnou účast na božím stvořitelském díle. So why did God do this? Proč to všechno Pán Bůh udělal? Why did God share something with humanity that he shared with no one else? Proč sdílí s člověkem něco, co nezdílí s nikým jiným? Because he needed an order of being that would understand his mindset better than any other previous organism. Protože chtěl vytvořit bytost, která bude chápat jeho myšlenkové pochody lépe než kdokoliv jiný. You see, God had set laws and boundaries for his people to keep them happy. Pán Bůh stanovil řád a pravidla pro své stvoření, aby mohlo spokojeně žít a rozvíjet se. But Satan thought that these rules were restrictive and unnecessary. Ale Satan si říkal, že tahle ta všechna pravidla jsou omezující a vůbec nejsou potřebná. So God created an order of being that would understand the necessity of order and law. Pán Bůh vytvořil systém, který má ukázat, že řád a pořádek je potřebný. So that the arguments of the devil could be negated and destroyed. Aby takto byl popřeno tvrzení Satana. So if you have children, když máte děti, and you have to take care of them, a pečujete o ně, don't you set rules and boundaries? Nestanovujete jim nějaká pravidla? Don't you say you will not play on the highway? Neřeknete jim na ulici si nemůžeš hrát? And if the child says I will play on the highway. A když to dítě protestuje, říká já si chci na té ulici hrát? What do you do in order to change his mind? Jakým způsobem změníte názor toho dítěte? You pummel the posterior to set straight the anterior. Může to fungovat, že dole plácnete, aby se nahoře rozsvítilo. That's what you do. Tak to bývá. So you understand that rules and boundaries are there to protect those that you love. A my chápeme, že ta omezení a ta pravidla jsou tady proto, aby chránila ty, které máme rádi. And God created all these beautiful trees. Pán Bůh vytvořil nádherné stromy. And then the tree of the knowledge of good and evil. A také stvořil strom poznání dobra a zla. He didn't want them to eat of that fruit. A nechtěl, aby z něho člověk jedl. Now is that mean and restrictive of God? Je to omezení ze strany Boha? No, because he never wanted you to know evil. Ne, protože Bůh nikdy nechtěl, aby člověk poznal zlo. He never wanted you to understand the outworkings of evil. Nechtěl, aby člověk se dostal nějakým způsobem do kontaktu se zlem a z jeho následky. He never wanted to see a mother cry at
the grave of a child. Pán Bůh nikdy nechtěl, aby matka plakala nad hrobem svého dítěte. Or the consequences of the pain that evil causes. Nebo jakkoliv jiným způsobem, aby člověk trpěl následky zla. But man wanted to be a law unto himself. Ale člověk chtěl být sám sobě zákonem. He wanted to decide what's good and what's right without the intervention of another being. Chtěl sám stanovovat, co je dobré a co je zlé. And so she wanted to eat of the fruit. A tak žena chtěla ochutnat. And the devil used a medium, the serpent. A tak ďábel použil médium, zprostředkovatele, hada. And he starts with his question. A začal ten rozhovor otázkou. Did God really say? Řekl Pán Bůh doopravdy? That's how he always starts. Tak začíná rozhovor. He doesn't come straightforward. On nejde přímo k věci. He questions what has already been said. Ale ptá se na něco, co bylo řečeno. Do you think he meant it like that? A myslíš opravdu, že to je skutečně tak? Couldn't he have meant it like this or like that? A co když by to bylo tak a nebo jinak? So did he say that or did he not say that? Řekl to Pán Bůh takhle nebo to řekl jinak? And she said, yes, he did say that we shouldn't eat of the tree. Žena hadovi odpověděla, ano, můžeme jíst z ovoce ze stromů. That is in the middle of the garden. Ze stromů, které jsou v zahradě. And she exaggerates a little. A trošku přehání. And we mustn't touch it. Ďábel. We mustn't touch it. Nesmíme se dotknout tedy toho stromu poznání. Or you will die. Nebo zemřeme. So the devil sees a little bit of irritation here. Ďábel tady trochu cítí nervozitu. Just as we see in our children when we said you will not do that. My máme také nervózní pocity, nebo jsme nervózní, když vidíme, že naše děti chtějí dělat něco, co dělat nemají, nebo co jim může ublížit. So he says, no. Your eyes will be opened, you will be enlightened. A had ženě tvrdí, vy nezemřete, když budete jíst tady z toho stromu. Naopak, vaše oči se otevřou. You don't need God to tell you what's right and what's wrong. You can do it yourself. Pán Bůh ten vám neřekne, co je správné a co není správné. Já vám to povím. Don't our kids do that too? A neskoušejí něco podobného děti také na nás? Have they never said, I never asked to be here. Who makes you the boss? Já jsem tady nechtěl být. A kdo je tady opravdu šéf? Don't they? Neskoušejí na nás různé věci. Absolutely. Ano. And so they sinned. A tak zhřešili. They took to themselves an authority which does not belong to them. Sami sebe vydali do područí někoho, kam se nikdy neměli dostat. And so they were excluded from the Garden of Eden. A byli vykázáni z Edenské zahrady. And Romans confirms to us that the wages of sin is death. Apoštol v listu Římanům píše a potvrzuje, mzdou hříchu je smrt. Now that's very harsh, isn't it? To je tvrdé. Nemyslíte? But if you want to live in a society where there is peace and harmony, pokud ale chceme žít ve společenství, kde funguje mír a soulad, wouldn't it be nice if everybody kept the law? Nebylo by krásné, aby se každý řídil zákony a pravidly? In my country I cannot go walking in the streets at night. V mé zemi, u mě doma, já nemohu se vydat v noci do ulic města. You'll find me in a coffin the next morning. Protože druhý den bych skončil v márnici. In my country I cannot live outside of a security area. Nemohu žít kde chci mimo bezpečné zóny. I'll probably sleep on the floor. Možná někde takhle na zemi, na podlaze. My furniture will have been stolen. Protože by mi všechno ukradli. So imagine if nobody had to fear for robbers or for murderers or for rapists. Představte si situaci, kdybychom nemuseli mít žádný strach ze zlodějů, lupičů, vrahů a násilníků. No keys, no locks, no fear. Nebyly by potřeba klíče, zámky a podobné věci. Not even worries about what's going on in the other person's mind. Nemuseli bychom mít strach o tom, že někomu přeskočí v hlavě. Wouldn't that be nice? Nebylo by to skvělé? I would call that heaven. Já bych si dovolil tohle nazvat nebem. And that's what it's got to be like in heaven. Ale takhle to má být. You either respect God's law or you don't get there.
buď budeme respektovat Boží pravidla, nebo nemáme možnost se dostat tam. Now Adam lived to a very ripe old age. Adam se dožil docela úctyhodného věku. 930 years and then he died. 930 let a zemřel. The genetic system was so perfect. Geneticky ten člověk byl naprosto dokonalý. It took so long to deteriorate. A tak trvalo velmi dlouho, než zestárl. So if you have a perfect genetic system, pokud máte dokonalý genetický systém, then there's no problem in a brother marrying a sister. Pak není problém, když příbuzní uzavřou manželství, i třeba sourozenci. Because there's no error to be transferred to the next generation. Není tam žádný problém, který by se měl přenášet na další generaci. But then as the genetic aberrations accumulated, ale jak se postupem času akumulovaly různé problémy na této úrovni. God put restrictions as to how close in a family you may marry. Pán Bůh stanovil omezení i na to, jak moc příbuzné osoby se mohou brát, jak mohou vstupovat do manželství. But that took a long, long time. Ale to trvalo relativně dlouho. And the age difference, the age also declined over time. Ale zaznamenáváme v této souvislosti také zkrácení doby dožití, tedy věku. So after the flood, the life expectancy was only half of this, over just over 400 years. A po potopě se to láme, tam v podstatě se dostáváme na polovinu toho původního věku. By the time you get to Abraham, it was 180 years. A když jsme posuneme do doby Abrahamovy, tak jsme někde na 180 letech. And Abraham still married his half sister. A vlastně Abraham si vzal za ženu svoji doslova poloviční sestru. By the time you get to Moses, it's 120 years. U Mojžíše už jsme jenom na 120 letech. By the time you get to David, it's 70 to 80 years. U Davida už je to nějakých 70-80 let. And today in affluent societies it's about there. A dnes v průměr ve společnosti je zhruba stejný. But in some poorer areas like in some parts of Africa the life expectancy is only around 40 years. V některých částech světa, jako například v Africe, to může být třeba jenom 40 let. Now when Adam and Eve sinned, když Adam s Evou zhřešili, God made an amazing promise. Pán Bůh vyhlásil úžasné zaslíbení. Přečtěme si první knihu Mojžíšovu, 3. kapitolu, 15. verš. A položím nepřátelství mezi tebe a ženu a mezi símě tvé a símě její. Ono tobě rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. This is the first messianic promise. Toto je první mesiánské proroctví. But we have to understand the symbols of the Bible. Je potřeba ale správně chápat symboly v Bibli. A woman in the Bible in this prophetic sense, žena v Bibli v proroctví, is a church. Je církev. So I will put enmity between God's people, his church. Je tu tedy řečeno, že Pán Bůh položí nepřátelství mezi Boží lid and the church of the serpent. A hadův lid. And the offspring of God's people. A doslova potomek nebo símě Božího lidu. And the offspring of Satan's people. A potom a mezi potomka toho hadova lidu, Satanova. And then singular. Singular masculine. He. A hovoří se tam v mužském rodě v jednotném čísle. He shall bruise thy head. V originále v češtině máme střední rod a tam je řečeno on ti rozdrtí hlavu. And you shall bruise his singular masculine heel. A ty jemu, tedy mužský rod jednotné číslo, rozdrtíš patu. So this was the promise of the Messiah. To je zaslíbení Mesiáše, v překladu nám to trochu se ztrácí. Who would come to crush the devil's head? Destroy him. Rozbije doslova hlavu hada, but not without pain to himself. A bude to bolet? Not without pain for himself. His heel would be bruised. Mm-hmm. Serpent would bruise the Messiah's heel. A na oplátku, ale ten had rozbije, rozdrtí patu.
Now, where does the serpent come from? Odkud pochází had? The serpent on earth was a created creature. Ten had, který se objevil na stromě, to byla stvořená bytost. And he was used as a medium by the actual serpent behind the serpent. Byl použit jako prostředník, jako médium někým jiným. Now the Bible tells us there was a war in heaven. Bible nám říká, že v nebi propukla válka. And Michael, which means he who is what God is. V překladu znamená ten, který je jako Bůh. So he who is what God is and his angels. Tedy on a jeho andělé fought against the dragon. Bojovali s drakem. And the dragon fought and his angels. Drak a jeho andělé také bojovali. But he was cast out. Ale byli poraženi a vyhozeni. And so he's from then on called the devil or Satan. Ten had nazývaný ďábel a Satan. And all his angels were cast out as well. Všichni jeho komplici byli vyhozeni z nebe. So there was a physical war in heaven. Tedy v nebi proběhla skutečná válka. Where angels fought against angels. Anděle bojovali s anděli. And eventually a third of the angels. A nakonec třetina andělů sided with the devil. Se přidala k ďáblovi. And were cast out. A společně byli vyhozeni z nebe. So today when you communicate with the spirit world, dnes tedy, když komunikujeme s duchovním světem, you are actually communicating with fallen angels. Komunikujeme ve skutečnosti s padlými anděli. And they are dangerous because they can masquerade like an angel of light. A to je velice nebezpečné, protože oni mohou na sebe přijímat různé podoby, mohou vypadat jako andělé světla. So when an angel whispers something into your ear, pokud vám tedy do ucha našeptává něco nějaký anděl, you better check it with the word of God to see if it is so or not. Tak to srovnávejte s Božím slovem, jestli to je opravdu tak a nebo jinak. So when he tells you you will live forever, pokud vám někdo tvrdí, že budete žít věčně, when he tells you you will be like God, že budete jako Bůh, when he tells you you don't need God and his rules, nebo že nepotřebujete Boha a jeho předpisy. You're so grand, you can decide for yourself what's right and wrong. Že jste tak skvělí, že si dokážete sami určit, co je dobré a co je špatné. Then you are dealing with a demon. Tak v tu chvíli jste v kontaktu s démonem. So the angels were cast out of heaven. Tedy andělé byli vyhozeni z nebe. And they were confined to this earth. A byla jejich působnost omezena na tuto planetu. So this earth became a place of darkness. A tato planeta se stala místem temnoty. Now the Bible says that God is light. Nicméně Bible říká, že Bůh je světlo. In him is no darkness. Že v něm není žádná tma. And God is omnipresent. Že Bůh je všudy přítomný. So how can he tolerate a portion of darkness within his universe of light? Jak může Bůh tolerovat ve svém vesmíru, prosvětleném vesmíru, jak může tolerovat nějaké místo, kde vládne tma? So to prove the devil and his angels wrong, aby ukázal, že ďábel a jeho andělé nemají pravdu. In the midst of the darkness, uprostřed temnoty, he said, let there be light. Říká, tady bude světlo. And he created you. A tak stvořil člověka. To represent the character of God. Aby ukazoval, aby vyzařoval Boží charakter. Unfortunately, ale na neštěstí, we also rebelled against him. Se člověk vzbouřil proti Bohu. But unlike the devil, we were deceived. Ale na rozdíl od ďábla člověk byl podveden. And so a way out was made. So God created a way out. A tak Pán Bůh také zajistil cestu k záchraně, k vysvobození. And this way out was the savior that would come and pay the price for my transgression. A ta cesta ven z té zkázy byl spasitel, který přijde a zaplatí za hřích. So Revelation chapter 12 verse 10. Zjevení 12. kapitola 10. verš. Says, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accuses them before our God day and night.
A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obvinoval před naším Bohem dnem i nocí. So where do we find salvation according to the verse? Kde tedy nacházíme spasení? We find it in Christ. Nacházíme ho v Kristu. He is our strength. On je naší mocí. He provides the salvation. On zajišťuje, přináší spasení. And he's the only one who can drive out the devil. A on je tím jediným, který je schopen nás vytrhnout z moci ďábla. I find this absolutely astounding. Já tohle to shledávám naprosto senzačním. The fairness of God. Tohle to je Boží spravedlnost v praxi. He could have wiped out the devil and his angels. Pán Bůh mohl zlikvidovat ďábla a jeho anděly hned. But the devil and his angels had been working with the minds of all the angels. Nicméně ďábel a jeho přisluhovači působili na ostatní anděly, představovali jim nějaký falešný obraz. Was God fair or was God not fair? Je Pán Bůh spravedlivý a nebo nespravedlivý? And eventually a third of the angels thought that God was perhaps a little bit, you know, overbearingly strict. A uvědomme si, že celá třetina andělů uvěřila tomu, že Pán Bůh jaksi není úplně tak, jak by měl být, že je třeba příliš moc přísný. And some of the angels thought, I don't think so. Další andělé si říkali, no, myslím si, že to takhle úplně není. And some of the angels thought, no, God is absolutely fair and righteous. A ostatní si byli jistí, že Pán Bůh je naprosto spravedlivý a je bez problémů. And when it came to a boiling point, a když přišlo na lámání chleba, and the devil was thrown out, a ďábel byl vyhozen z nebe, had he destroyed him and his angels? Had he destroyed the devil and his angels? V té chvíli zničil Bůh ďábla a jeho anděli? There would have been a large proportion of angels that might have ruled them out of fear. Kdyby to Pán Bůh udělal, tak byla by jistě řada andělů, kteří by se domnívali a měli by důvod se domnívat, že Pán Bůh asi je jiný, že něco na tom je nebo bylo, co tvrdil ďábel. God doesn't want anyone to be with him out of fear. Pán Bůh nechce, aby měl kdokoliv pochybnosti a nechce, aby s ním, s Bohem, tedy byl někdo ze strachu. Tak se Pán Bůh rozhodl vymezit ďáblu prostor, aby ukázal tedy, jak to doopravdy myslí. Mohl ho vyhodit a odebrat mu veškerou moc, takže by ho každý mohl zadupat do země. But he didn't. Ale nestalo se tak. He took away none of his power. Neodebral mu žádnou moc. So the mightiest angel in the universe right now, ten nejmocnější anděl ve vesmíru nyní, is the fallen angel Lucifer. Je padlým andělem, který se nazývá Luciferem. How do I know that? Jak to vím? Because there's a story in the book of Daniel. V knize Daniel nacházíme příběh. Where Gabriel is confronted by this prince of this world. Kdy Gabriel je konfrontován s vládcem tohoto světa. And he cannot get past him. A nemůže přes něho projít. Until Michael comes and helps him. Až do té chvíle, než mu přijde na pomoc Michael. Isn't that incredible? God removed none of the power of the devil. Není to zvláštní, že Pán Bůh neodebral tomu padlému andělu žádnou moc? Not even the highest angel in heaven now, Gabriel, can beat the devil. Není možné, aby ten nejvyšší anděl v současnosti v nebi, Gabriel, přemohl ďábla. The only one who can do it is the one who is what God is. Jediný, který to dokáže, je ten, který je, jaký je Bůh. And he decided to become man. A ten to se rozhodl stát se člověkem. So that as Jesus Christ he can come and overcome him for us. Přišel na zem jako Ježíš Kristus, aby porazil ďábla. So to think that we can command the devil is presumption. Je iluzí si myslet, že můžeme přikázat ďáblu, aby odešel nebo aby něco udělal. Only in Christ can you overcome evil.
pouze v Ježíši Kristu můžeme zvítězit. So Revelation chapter 12 verse 12. Zjevení 12. kapitola 12. verš. Says that heaven has now been freed of the danger of the devil. Hovoří se tam o tom, že nebesa byla osvobozena. But this planet is suffering under his rule. Ale tato planeta ještě trpí. And he's furious. Protože ďábel s velkou zuřivostí sestoupil. He doesn't want anyone to speak truth. A nikdo nebude mluvit pravdu. And he only has a short time because then he will be destroyed. Protože on ví, že mu zbývá velmi málo času. Perhaps you can read that verse. Přečtěme si to celé, jak to tady stojí. Proto se radujte nebesa a vy, kdo v nich přebýváte. Běda zemi a moři, neboť k vám sestoupil ďábel s velkou zuřivostí. Ví, že má málo času. So this is the story as it unfolds. Tak vypráví příběh. Now the Bible tells us the conflict between the two parties down here on earth. We finished with the war in heaven, the war continues down here. A Bible nás vede tím příběhem dál. Četli jsme o tom, co se stalo v nebi, jak proběhla válka. And so in chapter 1 and 2 the stage is set for in verses 1 and 2 of chapter 12 we see what's going to happen on this earth. A ve 12. kapitole v prvních dvou verších dále čteme o tom, co se dělo dál. On the one hand you have the woman who is pure and clean. Na jedné straně máte ženu, která je čistá a krásná. She's clothed with the sun of righteousness. Je oblečená do slunce, jak tady čteme. In other words, she reveals the character of Christ. Jinými slovy, odráží charakter Kristův. She has the moon, which stands for the laws and ceremonies. Pod jejíma nohama je měsíc, který symbolizuje všechny obřady, které byly dříve vykonávány. And she has a crown of 12 stars. A na hlavě má korunu z 12 hvězd. So this stands for God's church. To už, jak víme, symbolizuje Boží církev. And by prophecy out of God's people will come the Messiah. A dle proroctví z toho počátečního z Božího lidu vzejde Mesiáš. A child will be born. Narodí se dítě. Malachi chapter 4 verse 2. Malachiáš 3. kapitola 20. verš. Talks about the son of righteousness. Hovoří o synovi spravedlnosti. So these are the symbols that we are using. Tady se tedy setkáváme s těmito symboly. Psalms 89 talks about the son just as a symbol of the righteousness of Christ. Žalm 89:37 hovoří o slunci. And it will be established forever and ever just as the moon is the faithful witness in heaven. Bude pevně stát na věky, svědek v oblacích je spolehlivý. So God and his truth and his law will stand forever. Bůh a jeho pravda a jeho zákon budou stát na věky. The Bible says God's people are a chosen generation, a holy nation. Bible potvrzuje, že Boží lid je rodem vyvoleným královským kněžstvem. A peculiar people. Zvláštním lidem. What does that word mean in Czech? They say this is the chosen people. So it's not peculiar. Yeah, it says you are the chosen people, the royal priesthood. Okay. Now, the English peculiar is such a nice little word. V angličtině máme možná lépe použité slovo, ale každý překlad se trochu liší. Je to vždycky problém porovnávat. Because it means special. A to anglické slovo peculiar znamená zvláštní. But it also means strange. Ale také odlišný, divný. Different from the others. Odlišný, jiný než ostatní. So the Bible says this people is different because they live holy. Bible říká, tento lid je jiný, zvláštní, svatý. Now what does it mean to be holy? Co to znamená svatý? Be holy as your father in heaven is holy. Buďte svatí, jako váš otec v nebi je svatý. In other words, you must be obedient to God. If you love him, you will keep his commandments. Máme být poslušní Bohu, jestliže ho milujeme, budeme dodržovat jeho přikázání. Hebrews says if we don't live this kind of life, we won't get to heaven.
List Židům píše, jestliže nebudeme se řídit jeho pravidly, tak nemůžeme doslova vidět Pána. So these are people who try their best in Christ not to sin. To znamená, tito lidé, tito zvláštní lidé, žijí tak, aby nehřešili. Dělají proto všechno. So Jeremiah says, this woman, I have compared her, this church of mine, this people of mine, to a woman. Jeremiáš tedy opakuje, potvrzuje, tento lid je symbolizován ženou. And if you want to know what Zion is, Isaiah tells us, it's God's people. Kdo je Sion, je to můj lid. And if you look at the New Testament, then the bride is described as the bride of Christ. Když se podíváme do Nového zákona, tam se hovoří o nevěstě, to je nevěsta Kristova. So a virgin is a pure woman. Panna, to je čistá žena. And a apostate church is a prostitute woman. A padlá žena je symbolizována nevěstkou, nebo chcete-li prostitutkou. Now let's continue with the story in Revelation. Ale pokračujeme v tom příběhu ve Zjevení 12. So out of God's people will come the Messiah, the child will be born. Tedy z Božího lidu vzchází Mesiáš, narodí se dítě. And he's the one who will rule with absolute authority. A bude vládnout mocí. But that authority is not by force, but by drawing. Ale ta moc není svévolná, to je lépe řečeno autorita, která přitahuje pozornost a přitahuje člověka. So in verse 5 here we have the Messiah who rules and we have the ascension into heaven. Máme tedy ve verši 5. ve Zjevení 12 syna, který se narodil a dítě bylo vytrženo k Bohu a k jeho trůnu. Psalms 2 verse 7 to 9. Žalm 2, verš 7 a 9. Where God talks about his son. Když Bůh hovoří o svém synu. And you know, this is not a New Testament question, the son of God, it comes from the Old Testament. To není nová věc, nějaká novozákonní záležitost. Už ji nacházíme ve Starém zákoně. And he's the one who will rule with authority. Bude to ten, který bude vládnout mocí. Revelation 19 tells us that he will rule with the sword of his mouth. Hovoří se tady ve Zjevení 19 o ostrém meči, který vychází z jeho úst. Now the sword in parallelism is the word of God. A v symbolice meč symbolizuje Boží slovo. So what are our weapons of warfare? Tedy jaké tady máme zbraně v tom arzenálu? The word of God. Boží slovo. But Christ alone is the overcomer because he treads the winepress. Ježíš Kristus je tím vítězem, protože je ten, který nese toto slovo. So that's the one side. To je tedy jedna strana. You have God's people. Máme Boží lid. Out of whom comes the Messiah. Z něho vychází Mesiáš. The Messiah will overcome evil. Mesiáš vítězí nad zlem. He will be taken up to heaven. Pak je vzat do nebe. And you're either on his side or you are on the other side. A můžeme stát buď na jeho straně, anebo na druhé straně. Now is the other side. Co je ta druhá strana? So he's introduced in verse 3. Ta se nám představuje ve třetím verši, v pátém verši. So here's the great red dragon. Máme tady velikého draka, hrozivého. And he's described as a creature with seven heads. A je tu popsán jako sedmihlavý drak. Now later on in the book of Revelation these heads are all identified. Později jsou ty jednotlivé hlavy identifikovány, co znamenají. But I'll give you a little clue. Ale já vám dám takovou ochutnávku. If you will go back to Daniel chapter 7. Když se vrátíte do Daniele 7. kapitoly. And we did it last night. Což jsme udělali už včera večer. So you should have it still in your head. Takže kdo z vás tady byl nebo kdo se díval na přenos, možná už si pamatuje. There were these four beasts that Daniel describes. A pamatuje si ty čtyři zvířata, která Daniel popisuje. Remember? Pamatujete si? And the first one was like a lion with eagle wings. První zvíře byl lev s orlými křídly. How many heads did it have? Kolik měl hlav? One. Jednu. And the second one was a bear with three ribs in his mouth. Druhým zvířetem byl medvěd a měl v tlamě tři žebra. How many heads did it have? Kolik měl hlav? One. Jednu. And the next one was the leopard. Byl levhart.
which represented Greece, který představoval řeckou říši. How many heads did it have? Kolik měl hlav? 4. 4. So we're now at number 6. And then there was a horrible beast that had how many heads? A potom tam byla ta děsivá, strašlivá šelma, kolikže měla hlav? 1. Jednu. There you have 7 heads. A teď tu máme 7 hlav. Okay, so these are the ruling powers that come. Vládnoucí království, které přichází po sobě. Now it's also interesting that the number 4. Je zajímavé, že číslo 4 is the number for the earth. Je číslem země. Because there are 4 directions, north, east, south, and west. Máme tady 4 směry, sever, východ, západ. 5 is the number of man. You have 5 senses. 5 je číslo člověka, máme 5 smyslů. 6 is the number of the devil. 7 is the number of God, etc. Je číslem ďábla, 7 číslem božím, a tak bychom to mohli probírat dál. So the one that had 4, tedy 4, was Greece. Řecko. So the philosophy of that power, filozofie této mocnosti, we find will eventually be a universal philosophy. Se stává filozofií celého světa. And so if we go to Revelation chapter 13 later, když později dorazíme do zjevení 13. kapitoly, there's another beast described there. Je tam popsaná také, je tam popsaná další šelma. And the bulk of him, his body is Greek. A je to řecká symbolika. Now we haven't got time to go into all of those details. My žel nemáme čas probírat všechny zajímavé podrobnosti a všechny detaily. But here is this creature that had 7 heads and 10 horns. Ale tady máme toho děsivého draka, sedmihlavého s 10 rohy. So which creature had 10 horns when we look at Daniel chapter 7? Která šelma měla 10 rohů, pokud si pamatujeme? Rome. Řím. So Rome has a very special place in this confrontation. V tomto konfliktu má Řím zvláštní postavení. And then it describes how the devil took 1/3 of the angels down with him to the earth. A je tu popsáno, jak ocas toho draka smetl třetinu nebeských hvězd. And then he went and stood up against the woman. A potom se postavil proti ženě. We're going to have a conflict with the woman. Budeme spolu zápasit. Which woman? Která žena to byla? The one that would bring forth the Messiah. Tak z níž vzešel Mesiáš. And he wanted to kill the Messiah when he was born. Chtěl ho zabít hned, jak se narodí. Did he succeed? Podařilo se? No, the little child was born. Nepodařilo se, dítě se narodilo. And remember the 3 wise men? Pamatujete si na 3 mudrce? That brought gifts. Přinesli dárky. And they saw a star. Viděli hvězdu. Where did the star lead them? Kam je ta hvězda vedla? Bethlehem. Jerusalem. You see, I asked all these naughty trick questions. Víte, já když kladu otázky, tak to většinou bývá nějaký chyták. The star led them and then the star brought them to Jerusalem. Ta hvězda je vedla a zavedla je do Jeruzaléma. And they thought, you know, those in Jerusalem, these are God's people. They will know where the Messiah will come from. Oni si říkali v Jeruzalémě, tak to je Boží lid, oni musí vědět, kde se jim narodil Mesiáš. So where did they go to? Kam šli? Obviously to the temple. No, samozřejmě do chrámu. Let's go and ask the priests. Zeptejme se kněží. So they said, excuse me, your king is going to be born. Where will he be born and prosím where vás, is he? Narodil se vám král, kdeže se narodil? And as usual, God's people were so pathetic. They said, huh? A Boží lid byl tak v takovém stavu, že řekli co? And they were so persistent that the king in Jerusalem, who was Herod, heard about it. Doslechl se o tom tehdejší král Herodes. And he said, what? Another king to take my place? Říká, cože? Král, který má mě nahradit? And so he called the Pharisees. Tak si povolal farizeje. And he says, what is this I hear? Říká, co to má znamenat, co to je? Where is this king going to be born? Jaký král, kde se má narodit? Now, just think of the kindness of God. Přemýšlejme nad Boží laskavostí v tuhle chvíli. He didn't bypass his people through the wise men. On prostřednictvím těch mudrců neobešel svůj lid. He could have given them, he gave them the opportunity to study the prophecies and to find out for themselves. Dal jim příležitost zastavit se, studovat proroctví a pochopit to, co tu jde. But they had the same mindset as Herod.
Nicméně oni měli stejně zatemnělý mozek jako Herodes. So Herod forced them to go and study the scriptures. Herodes je posílá studovat písma. And then he came, then they came to him and they said, "It's Bethlehem." Pak k němu přišli a říkají, no, je to Betlémě, no. So I called the wise men. Tak zavolejte ty mudrce. And he said, "When you find him, tell me where he is." A jim říká, až ho najdete, tak mi to přijďte říct. And so off they went. Tak odešli. And then the star led them to Bethlehem. A pak teprve je ta hvězda zavedla do Betlém. So God gave his people an opportunity and they blew it. Pán Bůh dal svému lidu další příležitost a oni ji promarnili. And he gave them a vision to say that Herod was lying. He wanted to kill the child. A ti mudrci dostali vidění, že Herodes je obelhal, že chce ve skutečnosti to nově narozené dítě toho krále zabít. So this is how the devil tried to use the power of Rome to destroy the child. Tak to ďábel se pokoušel využít moc Říma, aby zničil dítě. So he sent out the soldiers and said, "Go and kill every little boy that lives there." Poslal vojáky, kteří měli zabít všechny malé děti v místě. And there's one monastery where they say these are the skulls. A existuje klášter, kde našli tyto lebky a ostatky. I don't believe it at all. That these are the skulls of the children of Bethlehem. Nicméně já nevěřím tomu, že toto jsou ostatky betlémských dětí. Because they look like adult skulls to me. To jsou dospělé lebky, lebky dospělých jedinců. But if the devil doesn't win on one score, he creates so much superstition on the other. Nicméně platí, že pokud ďábel nevyhraje na jednom místě, tak napře svoje úsilí, aby vyhrál jinde. So Rome did play an important part. Řím tedy nadále hrál důležitou roli. And so God gave instructions to Mary and Joseph. Pán Bůh dal pokyn Marii a Josefovi, to flee before Herod could do this. Aby utekli dříve, než bude nejhůř. And with the gifts they received, they were sustained in Egypt until the tetrarch had died. A našli úkryt a bezpečí v Egyptě až do doby, než tetrarcha zemřel. But eventually the Messiah was crowned king. Nakonec byl Ježíš korunován králem. In mock fashion. A bylo to ovšem trochu jinak. But by his death he gained the victory. Byl vysmíván, ale svojí smrtí zvítězil. Because he had deity within himself, he had life within himself. Protože jako Bůh měl v sobě život. And so he rose from the dead. Vstal z mrtvých. And can give life to anyone that believes in him. A proto může dát život každému, kdo v něho věří. So the wages of sin might be death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus. That is the gospel. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši. Toto je evangelium. And history confirms that all of this happened. A historie potvrzuje, že se to stalo tak přesně, jak jsme si právě řekli. It's not a fairy tale. Tohle to není pohádka. Because Christianity changes lives to this very day, therefore it is not toothless. Křesťanství mění životy lidí po celá staletí až do dnešní doby. And just as the text said, he went up to heaven and sat at the right hand of God. A jak bylo předpovězeno, Mesiáš vystoupí na nebe. So Hebrews says he shared in our humanity. List Židům píše, že sdílel naše lidství. That by his death he might destroy the devil. A svojí smrtí zničil ďábla. So this is the gospel. To je evangelium. Now the Old Testament church, starozákonní církev, was guided and protected by God, byla vedena a chráněna Bohem, so that it could bring forth the Messiah, tak aby mohla přivést na svět Mesiáš. You know how fascinating the story of the Old Testament is? Je to úžasné, jak sledujeme příběh starého zákona. How Satan tried to cheat the people of God so that they could not bring forth the Messiah?
Ďábel se snažil podvést a svést Boží lid na cestu tak, aby z něho nemohl vzejít Mesiáš. Remember the prophecy said that it would come, he would come forth out of the tribe of Judah. Proroctví říká, že vzejde Mesiáš z kmene Juda. So the devil misled Judah until he sold Joseph to slavery. A tak se ďábel snažil, až došlo k tomu, že Josef byl prodán do otroctví. And Judah actually left his family. A Juda opustil svoji rodinu. And he married a pagan girl. Vzal si za ženu pohanku. And through marvelous circumstances. A prostřednictvím úžasných okolností, neuvěřitelných. Which I don't have time to discuss now. Které žel nemáme čas teďka rozebírat. He actually came back. Se nakonec vrátil. And eventually the whole story of Joseph came out. A tak přišel nebo se završil příběh Josefův. And the devil was on that line that would lead to Christ all the time. A celou tu cestu, která vedla k Ježíši Kristu, ďábel pečlivě sledoval a snažil se jí přerušit. He tried to destroy the prophecy, but he couldn't. Snažil se dosílit toho, aby se to proroctví nenaplnilo, ale neuspěl. So now that the devil didn't succeed in destroying the Messiah, tedy ďábel neuspěl ve své snaze zničit Mesiáše, he tried to persecute God's people. Tak potom se obrátil proti Božímu lidu. So verse 13 says, so the dragon persecuted the woman which brought forth the man child. Když drak uviděl, že byl svržen na zem, začal pronásledovat ženu, která porodila toho syna. So now he's going to attack God's people so that the message of salvation cannot get out to the world. Ďábel tedy útočí na Boží lid, aby poselství o tom Mesiáši se nešířilo dál. So the Bible says the woman fled into the wilderness. A Bible píše, že žena utekla na poušť. Where she would be taken care of for 1,203 score days. Kde se měla skrývat po 1260 dní. Where did we hear that number? Prosím vás, není vám to číslo povědomé? Yesterday. Včera jsme ho slyšeli. Who was going to rule for that time to persecute God's people and the saints? Kdo bude vládnout těch 1260 dní a bude pronásledovat svaté? Who was it going to be? Kdo to má být? It was going to be papal Rome. Má to být papežský Řím. So now you see why Rome is such an important symbol, because the persecution continues under papal Rome. Řím je v tomhletom příběhu velmi důležitým symbolem, protože to pronásledování průběžně pokračuje dál. But God protected the woman. Nicméně Bůh chránil ženu. And he fed her. Krmil ji doslova, živil. So what did he feed her with? Čímže ji živil? The word of God. Svým slovem. That's why the church in the wilderness was the one that had the unadulterated scriptures. Proto to byla právě církev v poušti, která zachovala nezměněné písmo. So we're talking about the Syrian church, we're talking about the Waldenses, we're talking about the Albigenses. Hovoříme tady o syrské církvi, o valdenských, o dalších společenstvích. As far as the Celtic church. Yes. Až se dostaneme ke keltské církvi. And the church in Africa. Církev v Africe. Remember the Ethiopian? Pamatujete si na Etiopii? The high official? Ten etiopský dvořan? The minister of finance? Minister financí. Yes, who had gone down with the message all the way to Ethiopia? Tak to se vlastně dostalo Boží poselství do Etiopie. Did you know that the church in the east kept the Sabbath? Víte o tom, že východní církev světila sobotu? The Waldensians kept the Sabbath? Že i valdenští světili sobotu? The early Celtic church kept the Sabbath? Že ta prvotní keltská církev rovněž světila sobotu? The church in Ireland kept the Sabbath? Církev v Irsku. Ireland, yes. No, Irsku. St. Patrick. Svatý Patrik. Was not really a Catholic saint at all. Byl vlastně nebyl vůbec katolickým svatým. He was catholicized later for the sake of byl později katolicizován z důvodu použitelnosti.
And the whole of Africa kept the Sabbath. A vlastně, když to shrneme, celá Afrika věrně světila sobotu. Just look at the name for Saturday in all the languages. Když se podíváme na pojmenování dne sobota v různých jazycích. It's sabato in most of these languages. Je to sabat. And how did it happen that it changed? Jak se to změnilo? So Rome apostatized and turned its weapons against the truth. Řím odpadl a obrátil svoje zbraně proti pravdě. But God took care of his church right around Rome all the way to the east, even as far as India and China. Nicméně Pán Bůh se staral o své věrné, kdekoliv se nacházeli, od Afriky přes Blízký východ až po Čínu. Did you know that Genghis Khan knew about the Sabbath? Genghis Khan. Víte o tom, že i Čingis Khan měl povědomí o sobotě? Did you know that Marco Polo reported that they were keeping the Sabbath? Marco Polo, známý cestovatel, ve svých zápiscích uvádí, že se setkal s lidmi, kteří světili sobotu. And he was a Catholic. Byl sám katolíkem. Reporting that all these nations that he went to were keeping the Sabbath. A píše o všech různých národech, s kterými se setkal, kde viděl, že světí sobotu. And so this woman was persecuted. Žena byla pronásledována. Just as the tabernacle was pitched in the midst of his people. Podobně jako byl styčen svatostánek uprostřed Božího lidu. So Jesus, according to John 1:14, is in the midst of his people. Podle Jana 1:14 je Ježíš mezi svým lidem. And the New Testament calls the church in the wilderness. Nový zákon nazývá církev církví na poušti. So God's church was taken care of. Tedy o Boží lid bylo postaráno. And Satan tried to destroy it. A Satan se ho snažil zničit. So the French armies killed the Albigenses. Francouzská armáda se obrátila proti Albigenským. They persecuted the Huguenots. Byli pronásledováni Huguenoti. They murdered them in one night. Byli povražděni během jedné noci. And those that escaped went to Africa and to the United States. A ti, kterým se podařilo utéct, tak skončili v Africe nebo v Severní Americe ve Spojených státech. One war after the other against the Waldensians. Jedna válka za druhou. They smashed their babies against the rocks. Děti byly rozbíjeny o skály. They threw them down from the rocks that the rivers of the Piedmont Valley were red. Schazovány ze srázů. Because he's a roaring lion. Tohle to je lev řvoucí. The Jesuits came to Ethiopia. Jezuité dorazili do Etiopie. Split the nation in two between those that favored the Sunday and those that favored the Sabbath. Rozdělili národ na ty, kteří uctívali neděli, a na ty, kteří uctívali nebo světili sobotu. Until the blood flowed in Africa. A v Africe začala téct krev. And the so-called Saint Francis Xavier. A ten svatý František. Saint Francis Xavier. He was one of the three founders of the Jesuits. Aha. Jeden ze tří zakladatelů jezuitského řádu. Saint Francis Xavier traveled with the ships of Vasco da Gama all the way around Africa to India. Tento svatý František cestoval s Vasco da Gamou a jeho spolu s ním na té dlouhé cestě až do Afriky. And when he found Sabbath keepers there, a když tam našel ty, kteří světili sobotu, he instigated the Inquisition in Goa to kill them. Nařídil inkvizici, aby je zlikvidovala. And they called these people saints. A byli nazýváni svatými. So the devil is angry. Ďábel je zuřivý. And then he looks at this other woman, this apostate church. A pak tady vidíme druhou ženu, odpadlou církev. Sitting on a scarlet beast. Sedí na šelmě doslova šarlatové barvy. She pretends to be sacrificed, but she's sacrificing God's people. Je to šelma, která požírá Boží lid. She has the names of blasphemy upon her. Má na sobě rouhavá jména. Now,
In Daniel chapter 7, who had blasphemy written all over him? V 7. kapitole Daniele, jak to bylo s těmi rouhavými jmény nebo s tím rouháním? The little horn power. Ten malý roh. So we're dealing with the same powers over here. Vidíme, že se jedná o stejnou mocnost. And the Bible says she is a mystery, Babylon the Great. A píše se tady tajemství nebo tajemný Babylon. And she's the mother of harlots. Matka smilnic nebo chcete-li prostitutek a ohavností země. And abominations. Ohavností všech. So she's not alone. She's not alone. Není ale sama. She's the mother. Je to matka. And a mother has daughters. A matka má dcery, má děti. Now who are the daughters? Kdo jsou ty dcery? These must be children that had come out of her. To musí být tedy děti, které z ní vzešly. That had become apostate. Které odpadly. Do we have that today? Máme takové? Do we have Protestant churches that arose out of Rome originally? Máme protestantské církve, které původně vzešly z římské církve? That are returning to her doctrines? Které se vrací zpátky k původnímu učení? Yes, so the Bible is true. I cannot negate it. Bible má pravdu, je to přesně tak. So mystery Babylon is confusion. Tajemství nebo tajemný Babylon. Religious confusion. Náboženský zmatek. So what does it represent? Co představuje babylonský systém? Well, if God stands for the authority of God, then she must stand for the authority of man. Jestliže Pán Bůh přináší sebe jako vrcholnou autoritu, tak Babylon staví na autoritě člověka. So the Pope says he's infallible. Papež byl prohlášen neomylným. If the Bible is the word of God and the sword of the Spirit, jestliže Bible je Božím slovem a je to doslova meč Ducha svatého, then Babylon must have the word of man. Pak Babylon musí mít také nějaké slovo a je to slovo člověka. And Rome teaches that her tradition is above the Bible. Řím učí, naše tradice stojí nad Biblí. The Bible says you are saved by grace. Bible říká, jste spaseni milostí. She says you are saved by works. Oni tvrdí, jste spaseni skutky. The Bible has the law of God. Bible představuje Boží zákon. And Rome decided to change the law of God. A Řím tento zákon mění. And so she works according to the traditions. A představuje tradice člověka, Babylon, which the Bible says are worshiping God in vain. A Bible říká, tradice to je uctívání Boha, marné uctívání. Now Elijah in the Old Testament. Eliáš ve starém zákoně. Came into conflict with a woman called Jezebel. Měl konflikt s královnou Jezábel. Now in the New Testament this Jezebel concept is drawn into the church of the Middle Ages. A v Novém zákoně je ten obraz Jezábel vstažen na církev středověku. And people had to make a choice in Elijah's time. A lidé v době Eliášově se musí rozhodnout. Are you going along with Baal worship of Jezebel or are you going to go with God's worship? Budete uctívat Bála s Jezábel nebo budete uctívat pravého Boha s Božím lidem? This choice exists to this very day. A tahle ta volba stojí před každým člověkem, ať žije kdekoliv. Kdykoliv. And when you mix truth and error, a míchá se tu pravda se lží. It's called syncretism. A tomu se říká synkretismus. And that's worse than open idolatry. Tohle je nejhorší. Let me give you an example. Dejme si příklad. Tell me what is worse. Řekněme si, co je horší. Let's say my wife comes to me. Řekněme, že ke mně přijde moje žena. And she says to me, you know what, I can't stand you. A řekne, víš co, já už tě nemůžu vystát. I'm leaving you. Já odcházím. I found another lover and I don't want you. Našla jsem si jiného a tebe už nechci. Would that hurt me? Zraní mě to? Of course it would hurt me. Samozřejmě. Now what if she said every day to me? A co ale kdyby mi každý den říkala? I love you. Miluju tě. You're everything to me. Seš pro mě úplně všechno. And she says it to me year after year. A řekne, bude mi to říkat každý den, každý měsíc, každý rok. And then I find out one day that all those years she had a relationship with someone else. A pak jednoho dne zjistím, že celé ty roky měla poměr. What would hurt more? Co bude bolet víc? The latter, right? Ta druhá možnost. Now this is exactly what God feels. A tak přesně se cítí Pán Bůh.
Here's a woman who says, I love Jesus. Tady je žena, která říká, miluju Ježíše. But she's whoring with Baal. Ale přitom obcuje s Bálem. Mixing truth and error is the worst thing you can do. Smíchat pravdu a lež, to je to nejhorší, co se dá udělat. So we have all these symbols of sun worship in her. Máme tady různé symboly uctívání slunce. Now here you have the old Egyptian symbols. To jsou staroegyptské symboly. The old Egyptian slide there on the right of Osiris. Tady nalevo, on the right. On the right. Tady na snímku pravo z vašeho pohledu je Osírovo oko. And on the left you have it from Sumeria. Na levo máme artefakt Sumeria. Ze Sumeru. This is the birth of the sun in the moon. To je narození slunce, zrození slunce v měsíci. It represents the birth of the sun god in the womb of the woman. A představuje to zrození slunečního boha v lůně ženy. By the way, there's a religion today still that uses the same symbol on the left. Nicméně je pravdou, že do dneška se tento symbol používá. Kdo ho používá? And Gnosticism, secret learning. Gnosticismus, which denies the divinity of Christ. Popírá božství Ježíše. And in symbol they put the sun as the source of physical life. Slunce je prezentováno jako zdroj tělesného zdraví. The serpent as the source of spiritual life. Had je zdrojem duchovního zdraví. And in the ancient Greek culture he was called Asclepius, the serpent. Ve starozvětkem Řecku se mu říkalo Asclepius. The Bible calls this mystery religion mystery of iniquity. Tajemství nepravosti. Or Babylon mystery. Tajemný velký Babylon. Timothy tells in Timothy Paul says they will turn away from listening to the truth and give their attention to legends. V listu Timoteovi apoštol natvrdo píše, že lidé odvrátí svůj sluch od pravdy a obrátí se k bájím. Now if you didn't know about these things, pokud nemáte povědomí o těchto věcech, you're not responsible. Tak nemáte odpovědnost za to, jak se rozhodujete v konkrétních situacích. So God is fair. A Pán Bůh je ale spravedlivý. He says the time of ignorance God winks at. Říká, he overlooks it. He looks you overlooks it. Milostivě přehlíží dobu, kdy jsme byli v nevědomosti. But if you know something is right and you don't do it, then it's sin. Ale když víte, jak máte co dělat a neděláte to, pak je to problém, pak je to hřích. Now, when Constantine accepted the cloak of Christianity, když Konstantin císař doslova oblékl kabát křesťanství, he signed into law the Sunday law. Tak vydal zákon o tom, že se bude světit neděle. Prior to that, Christians were persecuted because they refused to worship Caesar. Předtím byli křesťané pronásledováni, protože odmítali uctívat císaře jako Boha. Když kdo pronásleduje a zabíjí Boží lid, tak vlastně zabíjí Ježíše Krista. But the Bible says even though God's church in the wilderness was persecuted and murdered by persecution, ta Boží církev byla pronásledována a vražděna. It is estimated that the Church of Rome killed well over 100 million people. Střízlivé odhady historické dochází k tomu, že během pronásledování bylo povražděno na 100 milionů křesťanů. I think that is a pathetic underestimation. Já se ovšem domnívám, že to číslo je hrubě podsazené. Because the persecution continued under many other guises that nobody knows about. Protože to pronásledování mělo různé formy, o kterých třeba ani nemáme tušení. Communism being one. Třeba komunismus. And they overcame with the blood of the lamb. A pak přicházíme k krvi beránkově. And by the word of their mouth. So stick to the word of God. Oni zvítězili pro krev beránkovu a pro slovo svého svědectví. So Christianity, that is truth, is always based on the word of God. Pravé křesťanství vždy stojí na Božím slově. The Bible talks about being saved by grace alone. Bible hovoří o tom, že jsme spaseni pouze a jedině skrze milost. Paul does ask the question. Pavel klade otázku.
in Romans chapter 3. V listu Římanů ve 3. kapitole. Do we make void the law of God through faith? A tak vírou snad popíráme nebo doslova vyprazdňujeme zákon? God forbid, no. Pán Bůh říká ne. So you are not saved by your works. My nejsme spaseni tím, co děláme. But good works are a consequence of being saved. Nicméně to, že děláme dobré věci, to je výsledek nebo následek toho, že jsme zachráněni, že jsme spaseni. God's people, Boží systém tedy stojí rely on the word of God as authority. Stojí na Boží autoritě. They love God, they love his law and they love the teachings of God. Máme mít rádi Boží slovo, jeho učení a jeho zákon. So these are two different religious systems which clash. Tady vstupují do konfliktu dva naprosto odlišné systémy. Mother and child worship was always a pagan system of worship. Uctívání matky a dítěte to bylo vždycky pohanské. And in Romanism you have mother and child, Mary and baby. A v římském systému máte přesně toto uctívání Marie jako matky a dítěte. And the apostate woman is arrayed in all kinds of, you know, beautiful regalia, purple and red. A je psáno, že ta odpadlá žena, ta prostitutka je nádherně oblečená, je ozdobená vším možným. Now tell me, what are the colors of Rome? Prosím vás, jak je to s barvami Říma? What are the bishops wear? Co oblékají biskupové? Cardinals? Kardinálové. What colors? Jaké barvy tam vidíme? Red, white, červená, bílá, purple, fialová. Those are the colors that they wear. What do they stand for? Ty hlavní barvy, co symbolizují? Red stands for červená sacrifice. Symbolizuje oběť. Purple stands for fialová royalty. They království. Also wear blue. Království. Blue stands for obedience. Ještě modrá, to je poslušnost. Now in the true system, v tom pravém, pravdivém systému, if you are obedient, pokud jsme poslušní and sacrificial, a přinášíme oběť, you mix those two colors, tak spojíme ty dvě barvy, blue and red, červenou a modrou, you get purple, máme fialovou. Then you are royalty. Pak máme co činit s královstvím. But these people, ale tito lidé, dress like that on the outside while the inside is full of abominations. Se takto navenek oblékají, ale uvnitř jsou plni těch ohavností. And idolatry. A smilstva. And in Revelation it says that she will be judged. Ve Zjevení v 17. kapitole se hovoří o soudu. Because she has committed fornication with the inhabitants of the earth. Protože se dopouštěla smilstva s králi země. So instead of being a representative of God and the gospel, instead of being a representative of God, tedy místo toho, aby ta žena představovala a zastupovala Boha a jeho evangelium, she fraternizes with the nations, with the kings of the world. Ona se spustila s králi země. She seeks secular power. Hledá a touží po světské moci. And she's made the nations drunk with her wine, her doctrine. A je tam napsáno, že opíjela národy svým vínem svého svých hříchů. So today people believe Roman Catholic doctrine rather than plain biblical doctrine. A lidé dnes široce přijímají učení katolicismu a nikoli učení Bible. And so Christianity started waning. A tak křesťanství upadá. And church history tells us that they became just like the heathen. A historie nám říká, že jsou pohané, jací byli předtím. And the Bible tells us that thousands will be deceived. Bible říká, že tisíce budou podvedeni a svedeni. Ephesians warns us. List Efeským nás varuje. Our battle is not against flesh and blood. My nebojujeme proti krvi a tělu. We're fighting against spiritual forces. My bojujeme proti duchovním mocnostem. The king of Babylon's word was law. Slovo babylonského krále to byl zákon. He was infallible. Byl neomylný. Do we have another one who says he is infallible? Máme tady někoho, kdo o sobě tvrdí nebo o kom je tvrzeno, že je neomylný? Yes, the papacy. Je to tak, je to papežství. And Peter made no bones about it. He called Rome Babylon. Peter. Called Rome Babylon. He wrote to the woman who is in Babylon. He wrote to Rome.
Petr si nebere servítky, on hovoří o římské systému jako o Babylonu. But Colossians tells us there's only one head of the church and that is Jesus Christ. V listu Koloským se jasně píše, že je jediná hlava církve, jediný vůdce, a to je Ježíš Kristus. So he has preeminence. Ten má naprosto výsadní postavení. So the probability is that history is going to repeat itself. Je to tedy veliká pravděpodobnost neboli vysoká pravděpodobnost, chcete-li, že se historie opakuje. Daniel's three friends, Danielovi přátelé, refused to bow down to the power of Nebuchadnezzar. Se odmítli poklonit moci a odmítli se poklonit králi Nabukadnezarovi. They refused to obey commandments which were contrary to the law of God. Odmítli se podřídit nařízení, které bylo v rozporu s Božím slovem. And they were thrown into the fiery furnace. A tak je hodili do pece. But Christ protected them. Nicméně Ježíš Kristus je ochránil. And so in the end of time we will again be confronted by decrees made by man. Na konci času budeme opět konfrontováni s výnosy lidí. Contrary to God's law. Které budou stát v rozporu s Božím slovem. Now we are not to bow down to any idolatry, says Exodus. V druhé knize Mojžíšově je jasně napsáno, že se nemáme klanět žádným sochám, žádným spodobněním. And Ezekiel had a terrible vision. Ezechiel měl děsivé vidění. When he looked at God's people, když se díval na Boží lid, he saw some of the elders, 24 elders, viděl 24 starších, with their backs to the temple. Jak se otáčí zády ke chrámu. So in other words, they were worshiping the sun and not God. A neuctívali tedy Boha, ale slunce. And so today we have people with their backs to the temple. Dnes to platí také. Jsou tu lidé, kteří se odvrací od chrámu a otáčí se k němu zády. Who worship the rising sun? A uctívají, klaní se vycházejícímu slunci. Who worship towards the east? Klaní se k východu. The two last popes have both been in mosques praying towards Mecca. Dva poslední papežové navštívili mešity a klaněli se tam směrem k východu. And Protestants have followed in their droves. A protestanté je následují velmi směle. We even have a religion called Chrislam today. Máme tu náboženství, které se jmenuje Chrislam. Where you mix the two religions. Kde se smíchávají dvě hlavní náboženství. How can you mix a religion where the one God has a son and the other one doesn't have a son? Jak je možné smíchat dvě náboženství, ve kterém Bůh v jednom Bůh má syna a v druhém žádného syna nemá? So in all the ancient religions the sun was the symbol of power. Ve všech starobylých náboženstvích mělo slunce výjimečné postavení. So the Catholic Church says that they will keep the pagan symbol. Katolická církev potvrzuje, že si ponechají ty pohanské symboly. And they will keep the pagan Sunday. A budou dodržovat pohanský den slunce, tedy neděli. And they will dedicate it to their god. Budou zasvěceni svému Bohu. Now the Bible tells us that this clash will continue. Bible říká, že ten konflikt, ten souboj bude pokračovat. And that this persecution of God's people will continue. Že pronásledování Božího lidu bude rovněž pokračovat. Now what will happen after the 1260 days of persecution? A co se má stát po těch 1260 dnech pronásledování? What would happen then in the last days? Co se stane v posledních dnech? Remember those were 1260 years we spoke about it yesterday. Včera jsme hovořili o těch 1260 prorockých dnech. Using the text in Ezekiel where it says take a day for a year. Použili jsme klíč z Ezechiele, kdy je den prorocký počítán jako rok ve skutečnosti. And we saw that it started in 538 and would end in 1798. Dobrali jsme se toho, že počítání začíná v roce 538. When the papacy assumed political power. V tehdy, kdy papežství přijímá přijímá politickou moc. And continued uninterrupted to 1798. A bez přestání pokračuje to období až do roku 1798, when the political power was taken away. Kdy je politická moc
této mocnosti odňata. Not the church power, just the political power. Nikoliv moc náboženská, ale politická. Now during that period she persecuted God's people. A během toho celého dlouhého období je Boží lid pronásledován. And we said that it was the Waldensians. This is a depiction of the Waldensian buildings. Tady máme zobrazení příbytku, prostého příbytku valdenských. Where these people preached in caves. Ti lidé kázali v jeskyních, na různých místech. And the Bible was their only watchword. Bible byla jedinou normou pravdy. Did you know that the Waldensians were responsible as to be the forerunners of the Reformation? Víte o tom, že valdenští byli takovými prvními, nebo mohli bychom říci prvními vlaštovkami reformace? Yeah, the reformers like Martin Luther and Calvin and all these people got the Waldensian writings. Protože ti velcí reformátoři, jako byl Calvin, Luther nebo úplně na začátku Wycliffe, měli k dispozici spisy valdenský. And so Hus got it as well. I Jan Hus je měl k dispozici. History tells us that some of them knew the New Testament off by heart. Historie nám říká, že they knew the New Testament off by heart, they could recite it. Že ti nejlepší znali Nový zákon naspaměť. And they were persecuted particularly because of the Sabbath. Byli pronásledováni hlavně kvůli sobotě. They were massacred. Byli masakrováni. It's interesting that Pope Francis acknowledged it to them just the other day. Není tajemstvím, že papež František tohleto uznal. So they were imprisoned, they were tortured, they were murdered. Vězněni, mučeni, vražděni. And here are other historic sources. Máme tady další citáty z historie. So there's no doubt that this history took place. We don't have to read all the details. Nemůžeme všechno číst do podrobností, ale je zcela jasné, co a jak se stalo. Revelation chapter 17 describes Rome, the Roman Church, as a woman with a golden cup in her hand. Zjevení 17. kapitola popisuje římskou církev jako ženu s kalichem v ruce. Did you know that the Roman Catholic Church is the only one that uses that symbol, a woman with a golden cup in her hand? Víte o tom, že katolická církev je jediná entita na světě, která používá tento symbol ženy se zlatým kalichem v ruce? And it shows her with those rays around her head. A je spodobňována s těmi paprsky nad hlavou. Which is the symbol of the god Mitra, which is sun worship. Což je symbol boha Mitry, to je sluneční bůh. And here is one of the literal Waldensian buildings. Tady vidíme další příbytky valdenských. And the monument to this great people. A vlevo je snímek památníku. These are the buildings inside where they kept and translated the Bibles. Takhle to vypadalo uvnitř těch domů, kde pracovali, pilně překládali Bibli. And in these valleys their blood flowed. A tady v těch údolích tekla jejich krev. Here, hidden in the mountains, God protected them. Tady mezi horami Bůh chránil svůj lid. On the right you see the statue of the Church of Rome persecuting Protestantism, Calvin and Luther. Na tom snímku vpravo vidíte katolickou církev, jak šlape po reformátorech. And Jan Hus. Po Luterovi, Kalvínovi a také po Husovi. Here is your famous statue of Johann Hus. Tady je jeho známá socha. Now you know that that also means goose, right? Goose. Hus is a goose, isn't it? No. What is it? Husa? Yeah. Is a goose? Yeah. Yeah. Okay. Well, he joked and he said today they're going to roast a husa. Si dělal legraci, že dnes budou grilovat husu. I was in your church in Prague in the Hussite churches. Já jsem navštívil husitské sbory v Praze. And they have these paintings of the conflict. A mají tam obrazy spodobňující ten konflikt. And they used to display the papacy riding on this great white horse and Christ on a donkey. A ukazují tam ten nepoměr, kdy Řím cestuje na tom krásném bílém koni a Ježíš skromně na oslátku. And the beauty of their religion. Krása jejich náboženství. There was that it was based on preaching the word and that alone. Byla postavena na kázání Božího slova. So there was a preaching roster. Tak tu máme kazatelnu.
No altar, žádný oltář, no sacrifice, žádné oběti. And you can read their own songs there where they warn against Babylon, which is Rome. A v jejich písních nacházíme varování před Babylonem, kterým má být Řím. It's written there in their songs they used to sing against Babylon. Zpívali proti Babylonu. So you have a fascinating history and you are part of the church in the wilderness. Tahle ta země má úžasnou historii a máte možnost být součástí církve v poušti. This is where the word was preached in simple churches. Tady v prostých místech, na prostých místech bylo kázáno Boží slovo. And they show the persecution and they show them on the faggots underneath them being burnt. Na obrazech nacházíme spodobnění pronásledování. What a great nation. Jak úžasná historie národa. In Scotland you had the same thing. Ve Skotsku to bylo podobné. People signed covenants. Lidé podepisovali smlouvy. Here on the left, if you were a Protestant, you were hanged and your corpse hung there so that people would see what would happen to you if you believed the word of God. Stávalo se, že hlavy nebo části těla popravených byly věšeny na zem, na brány městské. On the right there, tady vpravo, you have the Huguenot monument in Africa. Máme pomník památník Huguenotů v Africe. Of that persecuted people that fled from Holland and from lidé, France. Kteří uprchli, utekli před pronásledováním v Holandsku, ve Francii. And people like Martin Luther and Melanchthon. Lidé jako Martin Luther a Melanchthon. Who stood in the face of death before these popes and prelates. Stáli tváří v tvář smrti při konfrontaci s papežem a jeho preláty. And Wycliffe. John Wycliffe. What an interesting history. Velmi zajímavý příběh. They tried Johann Hus. They tried Johann Hus. Soudili Jana Husa. At the Council of Constance. Na koncilu v Kostnici. And they burnt him at the stake. A upálili ho na hranici. And when they'd finished burning him, když ho upálili, they suddenly remembered his teacher was Wycliffe. Vzpomněli si na to, že vlastně jeho vzorem nebo učitelem byl Wycliffe. But Wycliffe had been dead for years. Jenže v té době Wycliffe už byl mrtvý dávno. So what did they go and do? Tak co s tím uděláme? They went and they dug up the bones of Wycliffe and burnt them. Vykopeme jeho kosti a pro jistotu je spálíme. But he couldn't feel it anymore. Ale to nestačilo. And they took his ashes. Vzali popel. And they threw them in the river Swift. A hodili ho do řeky. And symbolically the word of God spread throughout the entire world. Tak to se symbolicky Boží slovo šířilo do celého světa. These people were not afraid of death. Tito lidé se nebáli smrti. Tyndale was a Roman Catholic priest. Tyndale byl původně římskokatolickým knězem. He translated the word into English. Přeložil Boží slovo do angličtiny. Before he finished, they caught him and tied him to the stake. Než však stihl dokončit práci celou, tak ho našli, chytli a přivázali ho ke kůlu. But because he was a Catholic priest, they weren't allowed to burn him. Protože to byl katolický kněz, tak ho nemohli upálit. Alive. Zaživa. So they strangled him to death with a chain. Tak ho uškrtili nejprve and then řetězem, burnt him. A pak teprve ho mohli spálit. And Calvin was banished. Jan Calvin, Calvin was banished from France. Byl vyhozen, vypovězen z Francie. Did they persecute? Absolutely. Pronásledovali kde koho? Ano, je to this tak. Is a little Valdensian church. Toto je valdenský kostel. I sat there on that front pew on the right there. Cold day. Whew. I sat there, yeah, in that very church. Já jsem tady to místo navštívil. Seděl jsem tam, sedl jsem si tady do lavice, byla tam velká zima. And then comes Revelation chapter 12. Potom přicházíme do Zjevení 12. kapitoly. Verse 15 and 16. Read it to them. Had vychrlil z tlamy na ženu vodu jako řeku, ale země přispěla ženě na pomoc. So this dragon would come. Ten drak. And after the 1260 přichází a po uplynutí těch 1260 let. So that's after 1798. Tedy po roce 1798. He would persecute even further.
pronásleduje opět znovu. Now, how did he try and destroy the woman? Jakým způsobem se snažil zničit ženu? He did it through water. Vodou. Now, what is water in the Bible? Co představuje voda v Bibli? It's nations and peoples. Jsou to národy a lidé. So, how did they try and destroy the Vaudois? Jakým způsobem se snažili zničit Valdenské? Through the French armies. Pomocí francouzské armády. How did they try to destroy them in India? Jakým způsobem se znači in India? Jakým způsobem pronásledovali věrné v Indii? Through the Portuguese armies. Prostřednictvím portugalské armády. How did they try to destroy the Dutch Protestants? A co protestanté v Nizozemí? Through the Spanish armies. Na ně přitáhla španělská armáda. Alva and his troops crushed the Dutch. Zničila Nizozemsko. So they fled to the faraway countries. A tak uprchli jinam. And God took care of them there. A Pán Bůh se o ně postaral. Move. So they came to the new land. So they settled in the United States. They settled in Southern Africa. Uprchli do Spojených států, do Afriky. And they thank God for the freedom which they enjoyed. A děkovali Bohu za svobodu, které se jim dostalo. And France gave America the Statue of Liberty. Francie darovala Americe tuto sochu svobody. And this is a Trojan horse. To je takový trojský kůň. Because the Statue of Liberty is a statue of Mitra, the Protože god Mitra. Ta socha svobody je ve skutečnosti socha Mitry. It is a Masonic, it is a Jesuit gift. To je symbol svobodného zednářství. Something is going to happen. Něco se tu stane. And the dragon was angry with the woman. Drak se rozzuřil. And he went to make war against the remnant of her seed. Those that will be living in the last days. He's talking about you. Rozpoutal válku proti ostatním, proti těm, kteří zachovávají Boží přikázání, proti těm, kteří žijí na konci času. So now we're talking now and in the future. Hovoříme tedy o naší době a o blízké budoucnosti. So what are the attributes of the woman and at the last days? Jaké jsou tedy charakteristiky ženy v posledních dnech? They keep the commandments of God. Dodržuje Boží přikázání. And they have the testimony of Jesus. A má svědectví Ježíšovo. So if you ever thought this war was over, I've got news for you. Jestli si někdo myslel tedy, že válka skončila, mám pro vás špatnou zprávu. It's reaching a climax. Teprve míří do finále. But the good news is that the Bible predicts in the book of Daniel. Ale dobrou zprávou je, že Bible předpovídá v knize Daniel. That the same Michael who threw the Satan out of heaven. Že ten stejný Michal, který vyhodil ďábla z nebe. The same Michael who came to help Gabriel. Ten stejný Michal, který přispěchal na pomoc Gabrielovi. That same Michael who is what God is. Ten Michal, který je, jaký Bůh je. Will come and help God's people in the last days. Přijde a pomůže Božímu lidu v poslední době. Because Ezekiel says he will destroy the devil. Ezechiel potvrzuje, že zničí ďábla. And when the conflict is over, the devil will be brought to ashes. A když ta válka opravdu skončí, tak se ďábel obrátí v popel. So blessed are those that do his commandments. Blahoslavení jsou ti, kteří zachovávají Boží přikázání. That they may have the right to the tree of life. Aby měli právo přístupu ke stromu života. There's the great controversy in a nutshell. Tady to je v kostce velký spor. Why were they thrown out of heaven, the fallen angels? Byli padlí andělé vyhozeni z nebe? They refused to obey the commands of God. Odmítali dodržovat Boží přikázání. Why was Adam and Eve thrown out of the Garden of Eden? Proč byl Adam s Evou vykázáni? Proč byli vykázáni z ráje? They refused to keep the commandments of God. Odmítli Boží přikázání. So what's the condition to go back to heaven? Jaká je podmínka návratu do nebe? Keep the commandments of God. Dodržujte Boží přikázání. So if you want the right to the tree of life again, you must keep the commandments of God. Ti, kteří zachovávají přikázání, mají právo přistoupit ke stromu života. What do the churches teach today? Co populární církve dnes učí?
that you don't have to keep the commandments. Přikázání nemusíte zachovávat. Are they teaching what God said or are they teaching what Babylon said? Učí to, co píše a zaznamenává Pán Bůh, anebo něco jiného? So the great conflict between the dragon and the woman is just reaching a climax. Velký konflikt mezi drakem a ženou míří do finále. And I want to tell you that there's only one body of Christ. A chci vám říct, že tělo Kristovo je jedno. Christ does not have a million churches. Ježíš Kristus nemá milion společenství. Because there's only one truth, one Christ, je one jedna baptism. Pravda, jeden Kristus, jeden křest. Now in the next lecture, v další přednášce, we're going to look at our time. Se podíváme na dnešní dobu. And we're going to do very specific examples. A dáme si velmi konkrétní příklady. So take a short break. Dejme si tedy přestávku. And don't miss the next one. A přijďte na druhou přednášku dnes večer. Thank you. Děkuji vám.